Ahoj holky, já vás vítám u druhé části našeho videa, aby jsme si ušili, zkompletovali tady ten náš obal na ten dezinfekční gel. Máte sešity menší díl, větší díl a na konci máte takový díry a ty díry teďka sešijeme ozdobným stehem. Ten steh se jmenuje smyčkový steh a ukáže, jak se šije, tak vám to ukáže Marci. Tak ahoj holky, tak já vám ukážu teda, jak se šije ten smyčkový steh pro u nás tady praváku. Takže ze zadu máme normálně navlečenou niť, máme dole suk udělaný, ze zadu dopředu, toto je jakoby rub látky, vypíchneme jehlu. Máme protažené a teďka, aby nám vznikal takový ten obnitkovací steh, ta hradba, tak musíme udělat následovné. Takhle zapíchneme, obtočíme kolem toho, a vypíchneme. Teď nám to už takhle hezky drží nahoře. A další zase zápich uděláme ze zadu třeba o, já nevím, o půl milimetru. Nemusí to půl být ani... centimetru. Půl centimetru. Půl centimetru, omlouvám se. Jak se natáčí, tak jsou celá nervózní. Zase obmotám a vypíchnu. A už to dělá tady ty hradbičky. A zase stejně... Budeme se snažit, aby to bylo jakoby v řadě a zhruba stejné mezery, aby byly. A zase, než vypíchnu jehlu, obmotám kolem té jehly, vypíchnu a utáhnu. Jo, já nemůžu moc utahovat, protože mám papír, mě by se to vyrvalo. Takže ještě jednou, vypíchnu, obmotám a utáhnu. Ano? Když by vám náhodou došla niť, tak se zakončuje úplně stejně, jak to znáte, že byste ze zadu podnítí, ono je lepší to udělat takhle dvakrát, protože kor tady u tohohle papíru, aby se mě to nevyvlíkalo, takže udělám takhle dvojitě. A úplně stejně ukončíte, jak jste zvyklí, ustřihnete. A zase, kdybyste začínali, tak začínáte v tom stejném místě. Nemůžete začít tady o kousek dál, protože by tam byla špatná, nebylo by to špatné, ale byla by tam mezera. Takže začnu zase ve stejném místě, obtočím a už jedu, ale samozřejmě ten suk musím prvně zapíchnout, já jsem ho nezapíchla. Jo? Takže takhle, já už nemám niť, Klára mi navlíkla nějakou krátkou a teď jedeme dál. Obtočit a zase ještě jednou naposled, propíchnout. Obtočit, utáhnout a takhle pořád dokola. Tady já jsem to udělala dvakrát, abych vám ukázala, aby se to dalo ukončit, jinak děláte to jenom jednou. Ano? Tak, jdeme na to. Nejdřív si vezmete ještě špendlík a teďka uvidíte, jak mě to jako nepůjde, protože mě to teďka se tady bude krčit a všechno. Toto je děcka úplně taková nejtěžší část. Musíte vlastně zastrčit ty vlnitý konce dovnitř, udělat si takovou rovinku a propíchnout si to špendlíkem, jo, aby vám to, aby to udělalo takhle celý ten obdélníček. No a teďka jdeme šít tak, jak nám to ukazovala, jak nás to teďka naučila Marci, jo. Vy to budete šít tak, jak to ukazovala Marci, já tou levou rukou to šiju tak, jak si prapodivně, tak uvidíme, jo. Takže určitě ale zapíchneme nit dovnitř, aby jsme měli schovaný ten suk, aby nám netrčel tady na tom konci, na té druhé straně. Zapíchneme si ho tam. Dáme tu látku k sobě a jdem tak, jak ukazovala Marci, jo. Takhle zapíchnu tu jehlu, obtočím tou nití a vlastně vytáhnu. A utahuju to směrem nahoru, aby to zůstalo nahoře. Mm-hmm. Aha, tak já už to mám špatně asi. No, tak ne, to dá, to tak. Si musí posunout. A zase zapíchnu po tom kousku, po tom půl centimetru, obtočím tu nit a zase směrem nahoru to takhle utáhnu. Jo? Mm-hmm. A ono už to začne, ono to moc není vidět, protože mám žlutou látku a žlutou nit. Mm-hmm. A proto to Marci ukazovala na tom papíře zase. Zapíchnete, obtočíte si tu nit, až je a vytáhnete. A tímhle stylem, takhle, ono se to bude povolovat, ale tím, že uděláte další steh, tak se to utáhne. Takhle vlastně obšijete, tady je to vidět, tady je trošku jiná barva, jo, že tady to máme kousek od sebe a tady to dělá tu hradbičku takovou. A vlastně tímhle stylem to došijeme až semka do konce. Uvidíme se tady na konci, zapošiju a půjdeme šít další díl. Tak,
Když máme ušito, tak vy už je, aby se nám to dobře zakončovalo, protože tady u tohohle stehu to zapošívání je takový zapeklitější, tak já už jsem se rozhodla, že chci, aby to, co bude vidět u toho obalu, byly tady tam, kde mám ty malý slony. Jo? Tady mám jako velkýho slona, ale já jsem se rozhodla, že chci, aby byly vidět ty malý sloni. Takže ještě jednou si tady zapíchnu. Udělám ještě jeden ten steh, aby mě to hezky drželo. A teďka, tím, že tady toto bude jako ze spodu, to nebude vidět, tak zapošívám tady takhle ze spodu, jo. Píchnu do té nítě a zapošíváme tak, jak jsme známí. Známe, a tak, jak nás to naučila Marci, píchneme dvakrát, uděláme ten suk pořádnej, ať nám to drží, ať se nám to nerozpáře, jo? Protože toto nebude jen tak, že jo? Tam bude takový zátěžový, protože tam bude ten gel. Takže tady z téhle strany to mám hezký, jo, nikde mě netrčí žádná nit, z téhle strany mě trčí taková pidinitka, ale to nevadí. No a jdeme šít další dírku, zapošijeme, musíme si to, já to třeba tady nemám pořádně vytáhlý, takže ještě si klidně, než to zašijete, tak prstama pourovnávejte to tak, aby vám pěkně všechno bylo hezký, vytáhlý ty rožky tak, jak mají být, a zase předšpendlete si to, jo, a když se vám zdá, že se to třeba hezky jako ruluje, tak ono pak se vám to bude lepší, když to máte předšpendlený, schováte všechny ty nehezký okraje dovnitř, přišpendlíte a zase jdeme šít tím smyčkovým stehem, který vypadá jak hradbičky. Nezapomeňte si udělat suk na konci a vlastně to stejné, co jsme udělali tady u té kratší části, tak uděláme zase tady u toho delšího dílu. Zase zapíchneme dovnitř, ať nikde netrčí nám ten suk. Když někde trčí, tak ho tam schovám. A zase šiju úplně stejně tak, jak jsem šila tady ten další, ten menší díl, jo? Takže zase zapíchnu, vypíchnu tu jehlu, obtočím a vytáhnu. A zase zezadu, dopředu, tady jsem to neobtočila. A kdo to děcka neobtočí, tak to nevadí. Můžete ještě, když to vytáhnete, tak tu smyčku provlíct. Ale ono to pak dělá tady takhle, jo, ono to takhle se dělá, to taky neplechy. Jo, takže je lepší, když zapíchnete, obtočíte a takhle zase došijete až do konce a tady na konci zapošijete. Tak, když máme sešité oba dva díly, tak teďka to, co bude vevnitř, tak si dáme ven děcka. Takže já chci, aby venku potom byly malí sloni, tady taky malí sloni, tak si je dám k sobě. Balíčku jste měli i gel dezinfekční, no a aby jsme mohli tady toto teďka celý zkompletovat, tak si to musíme odměřit, aby nám ta hubička koukala ven z toho pytlíku, jo. Odměříte to tak, že tady vlastně tady podle toho, tady toho, co nám kouká, podle toho cancourku, si dáte ten gel. Musíte mít tady, aby to bylo tak jakože zhruba rovně, nemusíte to asi odměřovat na centimetry, milimetry. A kdyby to někoho rozčilovalo, klidně si vemte pravítko. A teďka fixkou si tady udělám ťupinku. Tady udělám ťupinku, abych věděla, odkud budu šít. Jo? Navlíknete si zase jehlu s nití a se sukem. A začneme, můžete si to zase přišpendlit, aby vám to neuhlo nijak. A kde budeme šít? Šijeme stehem, na který si nemůžeme teďka vzpomenout, jak se jmenuje. Je to ten, kterým šijeme úplně normálně, tím vracecím. A šijeme od té ťupky, šijeme tady a šijeme rovně nahoru a tady nahoře zapošijeme. Potom to otočíme a zase šijeme od ťupky a tady takhle nahoru. Jo, tady musí zůstat díra, a když potom ten obal otočíme, tak aby jsme tam mohli vlastně provlíknout tady ten sosáček, jo. Takže jestli jste nerozšifrovali, jakým budeme šít stehem, tak já vám to ukážu, je to ten, no asi vracecí bych řekla. Takže propíchnu jehlu, vrátím se pro to vracecí k té ďupce a zase
šiju dál, jo. Tímhle stehem šijeme. Vlastně vy takhle pod prstíkama ucítíte to, co už máte sešitý, takže nepícháte do té hrany, ale pícháte kousínek, nevím, kolik to vychází, 0,5 cm pod tu hranu, aby se vám to dobře šilo, abyste se nemučili, že budete propichovat nějak 4 látky, jo, abyste fakt, nebo já nevím, kolik, 8 látek, jo, abyste propichovali jenom ty 4, protože to vlastně máme dvojitý. Tak, teďka tady propíchneme, otočíme si to, a šijeme tady takhle vlastně rovně nahoru, šijeme, až došijeme semka, tady nám zůstane díra, jo, až došijeme semka, tak zapošijeme. Tak když došijeme tady takhle už skoro na konec, tak ještě nezapomeňte na poslední steh, který uděláme úplně fakt tady až do kraje, aby se nám ten obal, aby nám ten obal hezky držel, nerozevíral se, protože už je to poslední steh, tak je uděláme jakože 2 na jednom místě, aby fakt to drželo, jo? Že když si to otevřete, tak aby fakt to drželo, aby se to neotevíralo. No a tady zase zezadu zapošijeme. Tak když máme zapošito, tak teďka budeme šít druhou stranu. Protože já jsem levák, ale i vám by se špatně, protože vy když si začnete pohodlně šít jednou, jako z jedné strany, že mě se líp začalo tady, tak teďka bych to šila takhle a šilo by se mi to špatně. Takže teďka nebudu začínat od tubky, ale u tubky budu končit a začnu tady zase jakoby tam, kde jsem původně končila. Ale zase, já jsem zvyklá si dávat cuk dovnitř, ale tady to není potřeba, protože to budeme otáčet. Jsem udělala špatnou snadí. Takže teďka začneme tím, že zase uděláme steh a aby zase nám to dobře drželo, tak zase si udělejte na tom stejném místě ještě jeden ten steh. Jo? Já jsem to udělala špatně, protože budeme to otáčet, tak vždycky začínejte ty suky, aby vám trčely tady. Jo? No a protože jsme začali, máme tady 2, už mě to hezky drží, nebude se mě nic rozevírat, tak zase šiju dál tím zadním stehem, až vlastně semka tady k té ťupince. Tak, když jsme došili semka, takže zase tady u té červené ťupinky, kde jsme si to odměřili, tak uděláme 2 stehy. Já jsem ji na začátku nedělala, ale klidně i na začátku zase, jak jsem začínala šít, udělejte si ty 2 stehy, ať fakt to máme pevný, ať nám to nějak nepovoluje a nerozevírá se ta látka. Tak, zapošijeme zase 2 suky. Tak, ustřihneme, nezapomeneme oddělat špendlíky. No a už si náš obalíček můžeme otočit. Nezapomeňte zase prstama pořádně ty rožky tady zaříhnout. Tak, a hezky si to upravíte. Tak, ono teďka se to takhle jako krčí, ale za chvilku do toho dáme ten gel. Ono vlastně se to natáhne a tady se vytáhne ten gel, ono se to natáhne podle toho gelu, jo? Takže vidíte, že já jsem chtěla mít malý sloneček. Tak, když máme došito, tak teďka přichází fáze, kdy otočíme ten náš obalíček. Pořádně zase prstíkama zaryhněte ty, vystrkejte ty rožky, jo? Aby nám to hezky drželo. Tak ono, jak je ta látka taková pružná, tak ono to nebude držet úplně přesně ten tvar. Ale když vlastně teďka do toho zastrčím ten gel, tak už to vlastně drží přesně ten tvar podle toho gelu, jo. Tady vlastně mám ty malý slonečky, jak jsem ze všech stran chtěla mít ty malý slony. No a vy tady s tímhle obalem přijdete za mnou na fantošku, nemusíte s gelem. A vlastně my vám tady takhle narazíme vlastně tady tenhle druk, aby ten obal vlastně jednak se dal zapnout a jednak se dal na něco pověsit. Takže já mám se slonama, s líškama, doufám, že se vám vaše obaly taky podaří, že si šití užijete a gel využijete. Mějte se hezky, ahoj!